Nevím, jestli jsem necvakl brzo. Auto můžeme očima na mě zkusit. Ale nevím, Ona se tak pěkně usmívá. Já jsem na ty blondýny. Tady dávaj si bacha. Pořádné výpad. Aha, asi jo. Teďka mě rukou noze, takže já dneska odejdu. Hej, Zerku, jsi úplně marná. Tu hlavně ten sláče do toho světla. Uvidím potom něco? Vítko. Oči nám nemůžou. Tam šlo ten Dět taky. Ne, to mě jiný světlo. To taky naučil. Pár let prvé. Taky tam je. Poprstí nám to znamená vlasky, to je asi To je škoda, ale. stejný. Jasný, jak máme tu verzi. Má taky dobrý poz, že? Tou hlavou bychom měli jít, anebo kousíček ke mně, my tam to volají. A jo, tak je to